Přijíždí Simon, David Vitouch. Konečný už je na modré čáře připravený tečovat. Nezdařilo se mu to úplně dokonalé. A bitka! Schozené rukavice mezi Miklišem a Schleisem. Ne, to je Bitten. Taky tohle bude součástí dnešního vystoupení, i když ti, kteří mají rádi kanadský způsob hry, by si asi přáli delší rohovnický souboj, ale taky víceméně klasika v zápasech Plzně a Sparta. Dívejme se vpravo. Nejprve náraz do mantinelu od Sama Bittena a oba hráči svolně šli do toho souboje. Bittenovi to chvíli trvalo, než ukázal rukavici, kterou měl zasunutou pod loketní chránič, dostat na led. Mikliš byl aktivnější, víc úderu padlo jeho pravačkou, Bitten šel do kolen jako první. Můžeme tedy spartianského hráče brát jako favorita. Samuel Bitten si dokonce odstranil chránič loktu na pravé ruce, aby mohl lépe svou pravačkou natahovat. Ale nakonec to byla možná pro mnohé překvapivě Miklišova rána, která padla do černého jako první.